Onem hladový andulky, onem. Jste asi týden nejedli. Bej, pak? Onem hladový andulky, onem, onem, nebo vám to snědí? Onem. Bedno, nerozčuj se. Tam nesmíte, tam je schválně zábrana. Tam se nechodí. A dejte dolů. S tou máte nějakou atrakci. Parchanti, a dejte dolů. Nedostaneš se tam. Nepřemýšlej o tím. Jsi nejhodnější, když se takhle koupáš. Honem vykoupat. Ty jsi hodný. Ty nejsi však tamhle ty smradi. Mazejte dolů. Vy jste milovníci. Přeskoč si. Nebuď líná. Pojď. Přeskoč si. Hopiny. Hop. Tak je hodná. Belínka je hodná. Belínka nekouše, vy. Je to dobrota? Ty jsi nejhodnější samička tady. Ty dostaneš medaily. To se o Vicky mu říct nedá. Ten má hodně černých bodíků a ty budeš mít jediná medaily. Ty jsi nejhodnější. Jo? Proč je učíš takový blbosti, Korino? Proč je tam učíš líst? Tam je zákaz. Já už nevím, co tam dát. Je to marný s tebou. Už mě to nebaví. Dostaneš kouli na nohu a nebudeš chodit z klece ven. Učíš to ostatní? Nevím, co tam dáš. Z toho máš zábavu. Co mi k tomu řekneš? Pac, dej pac. Dej pac. Tak je hodná. Už nechce dávat. Dobrota? Je to dobrota?